Čus lidi, dneska jsme u dalšího videa. Budeme hrát hru Rivals s mým kamarádem. Ano, přesně tak. Ano, taky s mým kamarádem. Takže jestli si to ještě lidi nepoznali, budeme mít tady hosta. Dejte mu určitě odběr, jmenuje se na YouTube Maty the Gamer, prosím vás, jo, když tak. Jo, Tak, taky dejte tady sám odběr se jmenuje a na nezapomeňte na like a nějaký hezký koment. Takže už jsme Tak, tady. Tak, budeme takže asi dáme arénu. arénu. Kámo, ne, Battleground nechci. Ne, yes, kámo. aréna. Dobrý, kámo, jo, hezky, kámo, arena. A kámo, půjdeme nějaký sklídky s nožem, co Já bys jdu na to totálně jako ženu skill prostě, víš co. Jo, ale kámo, on mi říkal, že vlastně teď že bude točit kámo na shorty, takže kámo, určitě se na ní nezapomeňte podívat. Jak Ty vole, jdou se jmenuje snipu. tvůj kanál? A nejsou vůbec špatný. Ty vole, on má auto. Ok, já mám Aha. frýsku. Tak já si dám. Já Tak ty jsi taky dát. Dobrý, jsem mu. Tomu jen bych tě chtěl ujistit, víš, že ve Freezer máš hvězdu. Tak nic. Nevadí, první hru jsme prohráli. Víme, že nesmíme jít ze zhora. Uznejte, kámo, že jsou celkem nice. A kámo, dobře, tak já Oni mají dám totiž, to asi on má ten na konzole, on má auto aim, auto aim, no, protože tam kámo, se jde krysá. zapnout. Kamo, jak mi dal headku? Kámo, a jsou fakt jakože dobrý, kámo. Nejsou. Jako oni nejsou dobrý. Nejsou, Kámo, oni jsou to jen dobré. krysy. Asi tak. Kamo, tak slajdu pozadu, ne? Kámo! Ti řekne, kámo, když jsou tam dva, kámo. A jedou se prostě, kámo, já bych si chtěl, kámo, zahrát Dneska tohle video ještě vyjde, myslím. Mělo by ta Jo, vyjít. dneska by to mělo vyjít, kámo. Píšou, jestli chceme dát pak rematch. Co? Jestli to chceme dát znova, zase proti nim rematch dát. Kámo, asi ne. Kámo, chceme jiný lidi, kámo, nechceme jenom pořád. Kamo! Ale kámo, Ejo! ale kámo, hezky, kámo. Jo, ok, beru si jump pad, jak chcou. Tak jak oni, tak já taky. Kamo, a oni ho neumí ani dobře postavit. Kámo, proč jsem vykouknul, kámo. Jo. Kamo! Nebudu se k tomu vyjadřovat. Ale lidi, uznejte, nejsme rozehraný, nerozehrávali jsme Nejsme se vůbec, předtím. jakože vůbec nejsme jako rozehraný. Takže to je jenom taková rozehrávací hra, ale kdybyste říkali, prosím vás, hlavně nepište nic zlýho do Jakože, komentářů. nubíci! Jo no, kámo, to přesně Jak dostanu nepište. rage quit takovej, že se z toho... Nebudu to tady říkat na video. OK, kámo, dal jsem. Kamo. Co to je? Ok, Kde je jeden. ten borec? Sápa, kde je? Tady. Ne. Tady je, u mě. Tady je. Kámo, mám Tady je tolik slajdů. Kámo! A kámo, teď má auto aims. No jasně, kámo, proto dává záda. Kámo. Capek dostal, Vymetino! Vymetino! Pojď. Oh, yeah. Kámo, jestli dáme comeback na 5-4. Jako nebude. Ne, ale počkat, Borec tady mě zkouší. Jako nesmíme prohrát. Au. Kámo, au. Kámo, ale to je fakt aimbot prostě. Jeden death? Jako oni nejsou dobrý, oni mají Kámo, prostě... druhý bude taky, kámo. Ne, kámo, druhý má jakože třeba jedno. Druhý má jedno. To dáš zanít, kámo. A tak, dělal jsem dneska soutěž na můj short o Grow Garden. Sice to už umírá ta hra. Ale je to pořád Grow. Kamo, jestli mě dá s nožíkama, tak já se regulérně, já půjdu na A záchod. kámo, ten míček je fakt. Ne, kámo. Yes! Ale kámo, já bych fakt mohl udělat, kámo, nějaký speciální díl, že za každou prohranou hru bychom plnili nějaký trest. Co byste na to říkali, lidi? Třeba každému, dělali bychom, že za každou prohranou hru bychom někomu dali 50 robuxů.
No, to já tolik zase nemám. Ale ne, kámo, nějaký trest, já nevím prostě. Kámo, já nevím. Třeba, nevím jaký trest. Uvidíme se u další hry, takže domluvili jsme se Na tom trestu. na tom trestu a za každou prohranou hru v Rivals budeme muset dát 1 kvadrilion každému, jako půjdeme do Grow Garden, Nějakýmu random hráčovi. nějakému random hráčovi. Napište když tak Jo. do komentářů, jestli se vám to líbí, anebo můžete něco Alebo navrhnout jestli vy. máte nějaký jiný trest pro nás. Jo. Napište si názor prostě. Jdou krysy, on má RPGčko, to kůže. Já, tak bude teda taky krysy teda. Ne, já půjdu nůž, já jsem mu dal už. Jako já jsem si vzal. Jo. Jo, bude si víc krysáci. Super. Ovocy. Mám tu farbu, víš. Kde? Kamo, já mu dám záda. Asi už. Dává si medkit, babusák, vole. No, jako Pěkně. si neříkej nic. Ne, vůbec nemám medkit. Ne, vůbec. Ne, vůbec nemám. Ne, nevidíte tady nic v tom lobíčku a travelku, ne, Ne, vůbec to tady. vůbec není medkit, kámo, to je jenom nějaká zázračná krabička, která se mi tady nějakou náhodou stala. Jo, vůbec nevím, jak se to tam schválilo. Asi nějaký bug. Au? Jeden dead, kámo, cápek neví. On si prostě vždycky Kámo, stoupá. jeden čápek jako celkem ví, ale jako, Kámo, jak jo, chcípnu? hezky jako, Jak chcípnu? já nevím. Jo, ta 36, už vím, proč hraje tak špatně. Pak bych dal nějakou mapu na Snapu velkou. OK, jako asi jo. Počkej, pojďte mi nějaký střely, pojď snipe, dej mi snipe. Máš to tam. Kámo, to je úplnej trotl tenhle stav. No, jako, asi jo. Jeden by měl být, kámo, jeden má jakože třeba jedno. Ej, jo, No tak táhle, když si dával medkit, tak asi ne, no. Já vím, kámo, pojďnout na příští hru. kamo, O, pojď. Škoda. Kámo, chill, jo? Chill, úplně v chill. ne vole, v chill to nebude. Jo, nemůžu prostě, díky. Já nemluvím prostě. Já jsem jako řekl to zvíře, vole. Víš, ne, vů? Takhle, jo. Do Pikachua. Kamo, kamo, a co mám dělat, když po mně jdu? GG, Alkané! Kamo, nesmíme prohrát proti takovým lidem. Jeden dead. Ne, vůbec nikdo neviděl. On se brojapuje. Kamo! Ne, vůbec mě nezabil. Kamo, už píše prostě. Banuj ho. On píše You suck at rivals, lol. Víš, co to znamená? Nechci to tady říkat na video, ale je to hodně sprostý. Jako prostě se nemluví. Ale ne, avko. Medkit, oni mají oba dva. Zase dovola. Pak bych to viděl už na poslední hru a s tím bych ukončil video. A v příštím videu si tam uděláme video, že budeme plnit jako za každou prohranou hru, budeme plnit ten trest teda. Nebo jestli něco vymyslíte vy. Kamo, on mi dal totální spray flare. Takže totální. No, mě taky tam co vydávaj. Dobrý. Auj. Kamo, já jdu snapu, já ho jdu totálně zničit. Okay. Jako se snapou nejsem moc dobrý. Teď tu další mapu, kámo, dáme nějakou velkou, teď tu poslední hru, co bude. Jo, můžu.
Kamo, kolik má hápek? Já nevím. Teď jsem mu vzal už 160. Kamo, krysa. Jo, ale 40. počkej, kámo, připustí to nechci. Jo. A ne, a jo no. No kámo, jo no. Ne, no, buď taky, že jsou prostě. Ne, já si místo RPGčka vezmu travelku. Jedu RPG, fléru, travel a molotov. Jak oni, Yes, tak dal i jsem my. jí, dal jsem fléru. Dal jsem jí fléru. Já mám ještě taky. Yes, jeden kuk. Já jsem dead na fléru. Dobře. Nice, pěkně. Baby. GG, Okane. Tak uvidíme se u další hry. Jsme tady, v další hře. Days Construction. Nebo Duck, to je taky na dlouhou mapu. Já mám dobře. Okej. Cože? Co, kámo, co se ti zase není? Co si Co říká, se ti jak, nezdá? jaký nějaký? Jsem něco slyšel. Nějaký takovej, začíná to na G. Jsi říkal nějaký ej. Víš, co ty myslím? Kámo, tak ty jsou nebezpeční. Kamo, já jsem nevěděl. OK, vím, že nesmí nic nebo nůž. OK, chápu. Dobře, kámo. Kamo, jaký Bobux tak? Kámo, Bobux, já si... Ve Bobux. On vojde do postele, jde spát a dělá Bobux, bla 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 blux, bla blux, bla bla bla, Bobux, bla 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 blux. Hezky, dal jsem jim za padíka, dal jsem jim padíka, katanu. To katana je to nejvíc. Kamo, jednoho jsem zabil, prosím, zabij ho. Zabij ho, prosím. Prosím. Kámo, já se snažím. Dej si Meďoura. Víš, že nejde odrazit ta... Baka je nahoře. Exogana nejde odrazit, jo? Kámo, Bobu. Kamo, ta velká. Psak. Travel, Exogan, proč ne? Že jo. Koukám, už Medkit, takže už má 3 věci v tom, v inventu. Au, proč Dám. Ne, kámo, já jsem si měl dát tu katanu. What the hell, bro? Dobře, kámo, já teď... What the hell, Kámo, bro? kámo, Kámo, a on je zítra konečně víkend. On je zítra konečně víkend. Takže bude hodně dalších videí. I o petardách. Jsme točili s dalším mým kámošem. Možná zítra budu točit já. Dostali na zadek. Asi tak. Mohl bys A koukněte se na toho mýho druhýho kámoše, na jeho kanál, jmenuje se JKT Boy, myslím. Nevím, napíšu vám to Jo, ještě do a- popisku. Ještě... Asi tak. What the hell, bro? Ale kámo, mohl Asi- bys s vámi taky točit třeba o to další video? Jo, jo. No pak. Ne. Dobrý. Za chvilku mám za Trouboganu. Jdu Bogana. Kámo, se Ty nemůžu. to docela držíš tam. Kámo, to je kámo, usráme Windows. Tak jo, kámo, to jste nikdo neviděl. Kámo, já jsem zmáčkl. Kámo, já jsem zmáčkl omylem tlačítka Windows. Ne. Kámo, já jsem chtěl dát Ctrl. A dneska ještě možná vyjde to další video s mým kámošem. Ty petardy určitě vyjdou dneska. Kámo. Takže se na to nezapomeňte kouknout. Opalvasili jsme náš rod videa, byl 5 gramová petarda. Jo, a teď Jirko jenom chvilku nebudeš mluvit. Chtěla se vám omluvit, že jsem netočil další 2 měsíce. A já slibuju, že já se vážím. Cože? A budu víc pravidelně. Já vám to slibuju, nebo aspoň čtvrtě budu vydávat, ale vím, že budu vydávat. Cože, ty jsi nevydával 2 měsíce? Já jsem dal 75 do hetky non scope. Nebo jako scope byl, ale... Ty jsi nevydával 2 měsíce? Takhle oklamací Jo. fanoušky. Co to jako má být? Co to je? Já jsem nechtěl. Jo, to znamená, Jsem neměl čas. jo, nebyl čas, jsem tobě hlavní.
Ok, neměl jsi čas. Ok, beru to za... Ne, já si nedělal srdce, neměl jsem fakt neměl čas. Ok, neměl jsi čas. Super. Kamu, já nemůžu mu dát záda. Prostě on vždycky jde a najednou se otočí a já mu ty záda nedám. Are you serious right now, bro? Kámo, jestli teď vyhrál, tak končíme video. Připravte se na další nějaký shorty, dneska ještě asi na 3 videa, dneska budou. Takže... Jo, a my tak, teď ještě budeme muset s kámošem stříhat. Ještě to bude dlouho. to bude tak hoďka 2. No jako jo. A zítra určitě vyjdou další videa o víkendu, takže loučíme se s váma a... Jo, aspoň 5. Loučíme se s váma, tak